Čuste lidi, já se Danny, vítám vás z nového videa. V dnešním díle se podíváme na to, nebo ukážu vám nový přírůstek do rodiny, a to je tady táhle pěkná Škoda 120L. No, můžete tady vidět, můžete tu vidět zbytky. Ano, říkáte si, kde je ta 110. 110. Ta šla do Žida a je nový projekt, tady toto. Tady je potřeba vyměnit tady ten blatník, celý ten práh, možná i ten, asi i ten zadní. No a jinak je plně pojízdná. Jo, můžete se podívat dovnitř. Plně pojízdná. Jestli pak někdo ví, odkud jsou ty sedačky, tak ať mi řekne. A jestli to má nějakou hodnotu, nějakou vyšší hodnotu, pokud ne, tak je změním. Jo, všechno, má topecí rum, tady to je akorát. Tady to se bude měnit taky. Tuto je bourané. Tady toto je bourané, tu ty dveře, teda tu ten blatník, pardon, a tady toto je bourané. Dveře budou nové, nechám je vstříknout asi do této stejné barvy, možná že se pokusím, možná se pokusím najít ve stejné barvě. No a jinak plno náhradních dílů, jedny kola, druhé kola, další kolo, toto je ze staré. Jinak tady mám ještě dveře, kdyby náhodou někdo chtěl dveře, nebo někdo něco, tak ať mi dá vědět. No a tady je motor. Jo, vzduchový filtr jste si mohli všimnout, že ho mám v tom, že ho mám vepředu schovaný, protože se to musí se to. No a samozřejmě, že ty kola se mi na něco hodí, že jako rezervní a tak dál. Jezdit to jezdí, jo. Vodu jsem teďka dolil, takže ta by to měla být. Voda tam je. Takže se ještě těšte na dnešní start a nějakou malou projížďku z toho. No, koupil jsem to za 25. Za 25 tisíc. Jo, sedačky, tato sedačka třeba půjde nová. Jo. Tapecírum je potřeba dodělat, ale myslím si, že jako na ježdění kolem komína to bohatě stačí. Jo, možná trošku rozleštit ten lak by chtělo. Řekněte, jak se vám ta barva líbí, je to taková béžová. Mám ji přestříkat na takovou tu žlutou, když tak bych vám tu dal do videa obrázek, jak by byla představa. Dávám tam sice barvu ve 110, jak bych chtěl, aby vypadala moje 110. Což 110 ta by možná mohla být taky, jelikož jsem našel novou, neboli druhou a pojízdnou hlavně. A takže tak, jako no. Takže bude lakování tady těch předních i zadních blatníků. Kompletace prostě a tak dál, takže se prostě tež, jo, vidíte, že tu mám ty, ale ty budu kupovat asi mřížky nové. No a tady do toho průvodu bych chtěl dát takovou ledku přes celé, že by tam prostě svítila, jo, v noci. Jak bych jel, tak by tam prostě pěkně blikala. Co myslíte, je to dobrý nápad, nebo ne? Viděl jsem toho jednoho kluka, který má 105. Nebo možná užovku, nebo co to má. Jeho tatík si pořadil tady toto taky. A ten má vlastně jakoby ten pruh tam. Můj nápad to byl taky, že bych to dal na 110, ale pak jsem si uvědomil, že 110 to nikde že na 110 by se to nikde nehodilo. A teďka mi napadlo vlastně, že to můžu mít jako tady mít tu vlastně v tom průduchu takhle, že ty vlastně můžu mít to. Řekněte, když tak mi napište, jestli se vám to líbí ta barva nebo ne, a jinak těšte se na videa. Tu škodovku vytáhl ven. Chci se vás zeptat.
Co se vám líbí víc? Více se vám líbí tady tato strana s těma černými hnusnými poklicemi, které kdyby to jako asi vadilo, tak bych ty Škoda tady k toto, ten nápis Škoda bych zvýraznil bílým. A nebo na druhé straně tady k tyto. Vypadá to tak, to vypadá hnusně, že? Jako tam to je staré kolo. To je staré kolo, takže to je jakoby původní. Tam má být ta černá, ale zkoušel jsem, jelikož mám ze 110, ještě mám tady tyto. Tak se chci zeptat, jestli se vám líbí víc tady s těma chromovýma, nebo ty s těma černýma. Tak když tak řekněte, a jako tady můžete vidět v plné parádě. To se bude opravovat, jak jsem říkal, už jsem se díval, jo, motor, to mám, vzduchový filtr mám vepředu schovaný, a jinak asi tak, no a chci se vás zeptat, jestli náhodou někdo nechcete nějaké díly, dveře, mám jich 7 dveří, jsou bez tapecíru, ale vidíte, v jakém stavu jsou. Jo, to zrezlé, všechno možné. Teď to mám s oknama, s těsněním, plno těsnění tady. Mám i světla, jo. Nárazníky mám taky. A co ještě můžu nabídnout? Tady jsem měl někde, jsem tu měl chladič ze 110, jenom teďka nevím, kde je. Jo, ten jsem dal tady, chladič. Je tu, samozřejmě, že tu hladičku si nechám na moji babičku, nebo na 120. A jinak, jestli chcete fakt opravdu něco, měl by to být karburátor, a i, jo. Světlo, pěkné. Tady. Karburátor. Určitě bude fungovat, protože to jsem dostal jako náhradní díl k té 110. Ale něco v tom lítá, takže toto. Tam mám, tady mám vrchní díl, nebo mezi, to je vršek, jo, taky. Karburátoru, to můžete vidět druhé světlo, no a zbytek vám nafotím a když tak vám to tu dám. Jinak, když tak fakt napište, protože těch kol je mi líto a mně se to tenhle samotného nelíbí, nebo mně se to jakoby nelíbí, já bych spíš jezdil na těch 110-kových, protože toto jsou 13-ky, jestli jsem se dobře díval, jo, to jsou 13-ky, to jsou 14-ky, jo, měl by to být 165 na 165, jo, rozměr. A tady toto je 185 na 65 R15, teda R14, pardon. Jo, takže tyto jsou větší. Takže záleží, jak se vám to líbí, jestli se vám to líbí takhle, anebo to. Možná, že nějaké videa určitě uvidíte, jak to bude to. A jelikož už začne asi chvilku pomalu pršet, tak se rozloučíme tady s tou. Já to jinak nafotím a když se to dám na svůj profilový Facebook, můj profilový Facebook je Daniel Vodička. Tak když tak mrkněte, tak už startuje. Toho zvuku si nevšimli, tam není filtr. Ale pičo, jo? Jede. Startuje.